Právě v tuto chvíli byl 6. dostín dnešního odpoledne, kterým je velká cena primátora hlavního města Prahy, dostín na 2180 metrů odstartován. V čele dostihu máme Dream Design Soho ze staje Alec s Filipem Leinerem. Na druhé pozici kluše Fly Spirit ze staje Curie JS s Ivanem Coufalem. Za nimi pak na první stopě Inaccessible Grow ze staje S Gloria s Jaromírem Kotáskem. A polek koní uzavírá Union Forces ze staje Team Kotásek a FFF Stables s Laurencem Rinkesem. Koni jsou na protihlé rovině v nějak rychlém tempu ve vedení Dream Design Soho. Na druhé pozici Fly Spirit následuje Inaccessible Grow a v tomto výletním tempu na čtvrté pozici Union Forces. Zatím celý dostih, průběh dostihu dává, dá se předpokládat, že závěrečné půl kolo, možná kolo bude pěkný kvapík, nicméně nyní v poměrně pomalém tempu na takto kvalitní koně ve vedení Dream Design Soho ze staje Alet. Na druhém místě, ve druhé stopě Fly Spirit ze staje Curie ES, první stopou na třetím místě Inaccessible Grow a pole koní uzavírá Union Forces. Koně nám probíhají cílem, zbývá jedno kolo. Nyní by se mohlo začít zrychlovat Dream Design Soho, první, Fly Spirit, druhý, Inaccessible Grow a pole koní stále uzavírá Union Forces. Při výběhu na protihlé rovinu se již opravdu zrychluje. Sice ještě nikoli úplně závratně, ale progres tam je. Dream Design Soho na první pozici, Fly Spirit, na třetí se posouvá Union Forces a poslední Inaccessible Grow. Od začátku dostihu ve vedení Dream Design Soho na druhé pozici, Fly Spirit, třetí Union Forces a Inaccessible Grow na čtvrté pozici. Nyní do vedení přechází Fly Spirit s Ivanem Coufalem, druhé pak na druhém místě Union Forces. Union Forces zdá se, ale nakonec zavede koně do cílové roviny. Union Forces první, na druhé pozici stále Fly Spirit, ale k němu se blíží Inaccessible Grow. Union Forces převzal vedení a vzdaluje se od ostatních koní. Na druhém místě ho stíhá Inaccessible Grow, dále pak třetí Fly Spirit a na čtvrtém místě v tomto dostihu doběhne Dream Design Soho. Poměrně nudném dostihu, kterým byla velká cena primátora hlavního města Prahy, zvítězil kůň číslo 4 Union Forces. Zástupce stáje Team Kotásek and FFF Stables měl v sluce Laurence Rinkerse. Gratulujeme.